Vítejte v nové zoo od Playmobilu. Pojď se s námi podívat na slony a taky na ty legrační surikaty. Asijský pavilon je opravdu veliký. Tygři a pandy nás nikdy neomrzí. Je tu hodně roztomilých mláďat. Výlet do zoo si vždycky užijeme. Velká zoo a asijský pavilon od Playmobilu. Pijatník přináší úsměv a zábavu pro celou rodinu. S Rou Activity se baví velcí i malí. Aktivity od Pijatníka. Ve všech dobrých obchodech.